Dobrý den, přátelé. Zdravím vás z Centrálního parku, přesně mezi stanicemi metra Opatov a Háje. Centrální park je takové bezva místo, kde všichni obyvatelé Prahy 4, ať už mladí, staří nebo ti úplně nejstarší, mohou trávit svůj volný čas. A asi 200 metrů odsud pro vás máme velmi zajímavou nabídku. Tak se dívejte dál. Bytová jednotka ve zvýšeném přízemí revitalizovaného bytového domu je před kompletní rekonstrukcí. Můžete si ji upravit dle svých představ a díky tomu, že příčky uvnitř bytu nejsou nosné, máte skutečně volnou ruku. Úroveň oken je minimálně 2 metry od země a zasklená loďie je ještě výš. Soukromí a bezpečí je v bytě dostatek, nebojte. Okolí je perfektní kombinací občanské vybavenosti v podobě školek i škol, které jsou přímo před domem s nedalekým centrálním parkem Prahy 4. Tady můžete relaxovat či sportovat celý den. Doslova za rohem máte obchodní centrum Opatovská. Jen o kus dál jedno z největších nákupních středisek Westfield Chodov. Výborná dostupnost do centra díky blízkým stanicím metra je už jen třešinkou na dortu. Pokud vás tento byt zaujal, neváhejte a zavolejte nám pro více informací a domluvení konkrétního termínu prohlídky. Budu se na vás těšit a mějte se moc hezky.